přidáváme de facto všem státním zaměstnancům, tam jsou navýšení 3% plus 2% tím, kteří jsou v státní službě, přidáváme samozřejmě zaměstnancům ve zdravotnictví, policisti, armáda, vlastně všichni státní zaměstnanci, takže v tomhle směru si myslím, že vzhledem k inflaci, že je to pozitivní a že by ta státní zpráva měla být jako stabilizovaná. Přidáváme důchodcům, i když samozřejmě cestu tu formulu to vychází málo, proto to chceme kompenzovat a proto taky jsme se domluvili na vládě, že dáme ten zákon, kde bychom mohli rozhodovat o důchodech vlastně asi jednou za rok v rámci rozpočtu a potom to projedávat ve sněmovně najednou se státním rozpočtem.